jdeme zkoušet. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Někdo to přijmul. Tak teď uvidíme, jestli mě nechají se nafarmit květinky. Čekat, nejdřív se podíváme na mapu. Oh yes, nice. Ano. Pič. Coop game. Prosím, ať to ten týpek nevybral ještě. Nice. To je dobrý místo. Let's go. To je prdele, kámo. To je tak těžký najít někoho, kdo mi dá ty květiny, vole, protože ty piče nikdo nemá, vole. A jako nedivím se, jo, mobilka je skvělá, vole. Ty vole, jak to má dost, vole. A ještě jeden, ještě nějaký victim. A u tady toho jsem byl, že? Myslím, že u toho jsem byl. Hakary, já jsem byl u Hakary a tady to je... Wow, už je tady zase úplně někde jiný. Jdeme zkoušet, jo. Jo, někdo to přijmul, jo. Ok, farmím ti celý svět. Tak, pohoda, a ono je to asi ještě dole, viď? Ne, ono to signalizuje asi na ta... Dobrý. Jsem se zachránil. It's so cool. Jo, někdo, kdo prostě nemluví anglicky. I want this woman too. Mluvujka je tady! Mluvujka je tady! OK, 500, jen tak, když jdeme na quest, testovat, nádhera. Jasný, jíst request. Něco to samozřejmě. Jasný, to je taky, nový boss. A co je kurva tohle? To je ten. Napadlo mě, že by bylo fun, kdybych nejdřív plnul zbraň. Jenom 5 vezmu. Uvidíme, jestli to vůbec bude ono. Jo, ještě tady to. To jen tak? OK, tak to je cool. Znovu jsem zapomněl. Hned mi to dávej, hned mi to dávej. Ano. Oh yes. Let's go. Tak jsem spokojený. Tak v tom případě máme ještě trochu víc. Protože tady ten zbytek konvertuju do Primo. Tak, máme jich víc. Ok, ukaž mi nejdřív ten skin. To vypadá tak dobře. To vypadá tak dobře. Ty vole, tak to vypadá úplně skvěle. Ne, tak cute. To je tak divný, když má jiný skin, ty vole. Vypadá to nejlíp. Ok, jsem nejvíc spokojený za tenhle skin, kámo. A já to ještě udělám special v tom, že tady pro ní mám tým. Odstraním tomu, nechám to jen takhle. Ať ten jeden prostor, ať ten jeden party slot zaplní rovně Malojka. Takže si může mít původ oficiálně. Víš co, ještě půjdeme sem. Tak. A nemůžeme se tady sednout. Tak to je docela trapný. Ale to je jedno. Zase původ. Tak jsme nejdřív zbraň. Uvidíme. Podle zbraně bych řekl, jestli to půjde dobře nebo špatně. Ale ammo zbo ještě nemám, kámo. Tak to je docela fajn. Tak dobrý. Tady to bude úplně na hovno, jsem si. Jdeme už na Malojku. Já myslím, že půjdu hardbity úplně všude upřímně. Tady už to je 70, takže jo, to je pain. Tak teď bude 5 hvězda. A myslím, že padlo. Actually ona padla. Jak to vím? Protože se to seklo a přidala se mi do toho party member setu. Pojď, ona tak hrozně padla, já už to vím.
Už to vím. Pojď. Říkej mi, že je na posledním. Yeah! Let's go! Já jsem si normálně spojnul, že mi padla kvůli tomu, že se mi to seklo. Mě posar. Tak to bylo úplně nádherný. Tak teď se jdeme ještě prohodnout tohle. Tak to už nevím, kolik mám pity, ty vole. Dám single player. 5, 8, 9. Kamo, kde to je? OK. Začínám toho, že jsem začal dělat single player, ale už nepřestávám. Jsem nevyhrál na weapon banneru. Oh yes. Nice. Máme to tam. Je tam úplně všechno. Nice. Ten fakt, že z toho mám ammo bow, to mě docela těší. I když jako to nevyužiju, stejně tak jako každou jinou zbraň ze standard banneru, ale oh yes. Oh můj bože, tak to vypadá nejlíp. Yes, jiggle. Dáme ještě Citlalli, protože Citlalli je asi dobrý charakter. Nějaký, no. Vypadá to, že už nic nepadá. Ciniku. Kačená se popadala dost, ale pojď. OK. Tak ty vole, asi ještě stíhám jako vyfarmit na ještě jednu 5 hvězdu. Dobrý, máme všechno. Fuj, je pryč tady ten meč. Je tam svoji krásku. Oh yes. Takže ty jdeš prosím pěkně hezky nahoru. Doufám, že nemám fakt ty správný materiály, takže jestli ne, tak se chci zabít. Uvidíme, prosím. Oh yes. Tak, level 90. Hotovo. 3 půle. Candice. Tohle je strašný, jdem tohle. Jo, tak tam máme. Teď má trochu víc. Tady to jdeme mluvit. Oh yes. Tak, max. Takže jednou dám tohle. Tak, máme 86. Plus tady dostane taky nějakých 40 crit damage jen tak. To je slušný. Teď ještě tady to. Takže, ona chce Ečku. A, tady už potřebuji nový materiál. Klidně si to otevřu rychle. Nechám to s tady tím týmem, ať se Mavojka užije svoji nějakou první akci. To co je? What? Můžu to dát one shot. Ečko, boom. Znovu, boom. Jo, hovno. Ona padla. Hovno. From the Masters of the Nightwind.